V Rožnově pod Radhoštěm se bude připomínat 30. výročí odpádu minulého režimu. Už teď probírají pracovníci knihovny například dobový tisk. Rádi by ale získali i další materiály od účastníků nebo fotografů listopadové revoluce přímo ve městě. Byli bychom rádi, kdyby nám mohli lidé poskytnout jejich osobní fotografie, které se vlastně váží k tomuto datu, ať už fotografie přímo z nějakých stávek, které byly třeba před Teslou nebo z náměstí, protože jich moc není, většinou máme pouze fotografie, které dokumentují vlastně potom jenom třeba příjezd lidí z Prahy, nevím, třeba Václava Klause a tak dále. Chtěli bychom prostě něco domácího. Kromě knihovny jsou do příprav připomínky historických událostí zapojeny i další instituce a dobrovolníci. My ty materiály zpracujeme nějakým prvním stupněm historického výzkumu, to znamená, že je zaevidujeme, že si je ofotíme, naskenujeme a získáme od těch majitelů těch materiálů licenci a potom je budeme používat v textech, na webu a podobně. V ulicích města se v listopadu objeví i panely s fotografiemi a dalšími dokumenty průběhu sametové revoluce v Rožnově. Ty budou zveřejněny i na internetu. Je to už 30 let, co jsme stali na náměstí, někteří na vlečce, někteří pod ní. A bylo by pěkné si tu dobu připomenout, protože myslím, že to je dneska velmi aktuální. Knihovníci už teď pracují i s jinými dobovými dokumenty. Zveřejněny budou například i zápisy bývalé státní bezpečnosti.